Ahoj, děti. Na třetí straně pokračujeme druhým cvičením. Je trošku delší a vidím, že má dvě části. První část se věnuje sčítání a tahle druhá část se věnuje očítání. Nejdříve krátké zadání. Ano, už jste si dávno přečetli. Počítej. Tak jdeme počítat. Jeden příklad na ukázku. 9 a mám dopočítat až do 12. A pozor, je tu růžový rámeček, který znamená, že se tady musím zastavit na desíce. Takže 9 a do 10 chybí 1. A ještě do 12 od 10 další 2. Teď to mám dát dohromady, co jsem sečetl. Sečtu. Ano, 9 plus 3. No a 9 plus 3 má úplně stejný výsledek jako ten příklad nahoře. Takže 9 plus 3 rovná se 12. Mám dobře? Svítím zeleně, ano. Tak a teďka ukázka ještě z druhé části. Tady jsem na 14 a postupně ubírám až na sedmičku. Ale pozor, zase růžový rámeček, musím se zastavit na desíce. Takže čtrnáct, bez kolika jsem na deseti, bez čtyřech. No a teďka od deseti k sedmi už mi chybí tři. Tak a teďka to odečtu na jednou. Ne postupně, ale najednou odeberu 7. No a výsledek bude úplně stejný. 14 minus 7 rovná se 7. Tak zase kontrola. Ano, je to zelené. No a vy se na začátek cvičení. Vyřešte tu část na sčítání, potom ještě na odčítání a až to budete mít, tak přerušené video, opět zapněte a porovnáme řešení. Dejte se do práce. Výborně, tak nejdřív část sčítání. První příklad jsme objevili společně, nebo jste si spíš připomněli, 9 plus 3 rovná se 12. Pod tím bylo 6 plus 7 rovná se 13. Druhý sloupeček 8 plus 5 rovná se 13, 5 plus 6 rovná se 11, 7 plus 4 rovná se 11 a 4 plus 8 rovná se 12. Máte? Skvělá práce. Tak nyní přejdeme na odčítací část. Tak tady prvním sloupečku 14 minus 7 jsme připomněli společně. 11 minus 3 rovná se 8 máte. Fajn. Prostřední sloupeček 15 minus 6 rovná se 9. 12 minus 6 rovná se 6. A 16 minus 8 rovná se 8 v posledním sloupečku. A 13 minus 4 rovná se 9. Tak celé cvičení zkontrolované a vy ho máte, no samozřejmě jak jinak, správně.